Flagr Jan. Zeptám se, chystáte něco na ty, co sem nepřišli dnes? Asi ne. Asi my schováme. Bylo lepší. Ten dál, ten dál. Nedal. Forejtková Iva. Jak vám to chutná? Hrozně. Hajková Michaela. Jelková Michaela. Další je Jindrová Petra. Komberec Filip. Au. Kružík Martin. Je tady Kružík Martin? Ne. Lacka Jiří. Mašková Barbora. Milka Lukáš. Milko. Němečková Ivona. Novák Karel. Takže nějaká Pamová Ujen. Petrová Helena. Spiserová Lucie. Střechová Eva. Suchá Martina. Pěle Jan. Vlach Tomáš. Skala Kuba. No, to všechno. Všechno. Takže nyní bych poprosil druhou kvartu, aby se připravila na své dekorování. Všem ono se po škole proslýchalo, co Quinta B pro vás přichystala, ale to, co jsme přichystali my, to se neproslechlo. Ještě se ptáme, jak se jmenuješ? Prosím? Jméno. Já jsem ten Bartoši. Další, prosím. Není to nic jiného, než obyčejná voda a obyčejná zubní pasta. Venerová Iva. Další. Šetři s pastou. Já už není vůbec toho. Pavlína Červená. Ještě pastu. Ta voda je zlaté, neboj. To je čistá lapská. Další. Ještě jednou. Ještě jednou. Pavlíštová Katka. Děkuji. Neboj, neboj to. To je voda, aspoň ty už se umej.
Další. Holubková Petra. To je Petra Holubková, no jo, to je starý vyvrhel. Počkej, jak jsem to. Jakub Horák. No ale jak dlouho, kdy jsi se tam posledy měl, čivoče? Tak mohl se. Takže jméno poprosím. Lída Kozáková. Klocka. Dalšího studenta poprosím, nebo studentku. Kdo je tam další? Pojď. Cyklista. Lukáš Lerch. Tak pojď, tak je umém, dobrý ti boj. Co, už jsi střízlivěl, krejička. Další. No jo, pořádně. Takže ve jméno poprosím. Lidovka. Lidová Kristýna. No jo, pojď. Pojď blíž. Kdy jsi naposledy měla? Dneska ráno. Tak běžno. A Barret? Další. Další. Chceš tak? No, tak to bude. To Vlák Mirek. Budeš mi rychle suchou tu hlavu. To je v pohodě. Tak my se na poslední chvíli. Dobrý, ne? Dalšího poprosím. Vaše jméno, slečno? Lenka Kounce. Debil. Pojď. To radši nebudeme komentovat. Lásky pryč. Cože, co? Škaly, proč někdo dává barety, kdo ne? Jako Prult. Další. Žehákova. A dekoruje mláďů. Tak to by nalém, bo hodně. Tereza, Žehákova. To asi hodná. Tak to ti dám pasty. Marková Monika. Prý má dostat dvakrát tolik, nebo co jsem slyšel? Co? Jsi prdel, že jsi nedělej to na mě. No, dobrý. Ještě vyplázlám, že jsi říká zubrý. Dobrý, je to příjemný. Jsi nějaký vyletněný, čuj. Jsem Tonda, Fer. Tonda? No. Tak Tondo, tak tě vítáme v Quinte. Skoro. Ne, jdi do píči. Ej, ty kurvo. Milan. Ještě jednou poprosím. Milan. Milan, ne. Příjmení asi nemáš, vy. Nevadí. Zapomněl. To říkej takovýhle bobu. Příjmení zapomněl. Další, Jumbo. Další, je tam ještě někdo? Že paní já, profesorka já taky třídní... potřebuju. No tak. My jsme dostali rozkaz, že prý dvakrát tolik té vody. Jo, ježišmarja. No. Tak vás vítáme v Quintě. Tak jo. Na poslední chvíli se to vymysleli.